Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního Get Ready tutoriálu a tady už vidíte líčení, o který se bude v dnešním tutoriálu jednat. A zároveň se bude jednat o recenzi téhle paletky In The Buff od V7. A je to teda paletka, kterou já jenom takhle strašně rychle vezmu, protože o ní budu mluvit právě ještě i v průběhu tutoriálu. Je to takový teda Get Ready video, který nebude namluvaný dodatečně, ale budu mluvit teda přímo do videa, tak doufám, že se vám bude líbit, i když možná bude o trošičku delší než ty tutoriály běžně mám. Takže paletka má teda takhle kovovej obal a musím říct, že když se otevře, tak se tady tohle se trošičku posunuje, ale barvy jsou moc krásný v té paletce, jak vidíte. Jsou to takový nude odstíny, jsou velice dobře pigmentovaný, až teda na tenhle ten jeden matnej. Ten moc pigmentovaný není, ale jinak jsou pigmentovaný bezvadně. Tenhle ten je taky ještě matný a taky je dobře pigmentovaný. Musím říct, že mě ta paletka příjemně překvapila, i když to balení není bůhví jaký, tohle je takový jakoby pěnový a ten štěteček teda taky na nic moc není. Tak, ale ty barvy jsou skutečně moc hezký a moc dobře teda použitelný. Já mám tuhle paletku z Galaxie Přání, takže já vám dám určitě dolů odkaz, jak kde ji teda můžete koupit, a ta paletka stojí 199 Kč, což si myslím, že za 199 Kč je úplně super teda kup. A já se vám přiznám, že já totiž jsem se tuhle tu paletku chtěla koupit a oni na Galaxie Přání měli vyprodanou. A tak já jsem teda paní psala normálně ze svého mailu, jestli jako kdy bude skladem, že bych si ji ráda koupila, a oni mi napsali, že by mi tu paletku rádi dali, jestli ji chci vyzkoušet, že ji můžu třeba i zrecenzovat, takže jsem strašně moc ráda, ale já bych si ji bývala teda stejně koupila, ale hrozně příjemně mě to překvapilo, když mi napsali, že můj blog zná a že mi tu paletku teda pošlou. Takže co se týče tady té V7, tak pro ty z vás, který třeba byste chtěli nakedku, ale chcete nějakou opravdu o hodně levnější variantu, která je dobře použitelná, tak si myslím, že tahle V7 In The Buff je použitelná určitě dobře, jak vidíte, inspirace nakedku je tam skutečně zjevná. Použitelná je ale určitě dobře a myslím si, že za tu cenu ji můžu doporučit teda všema deseti, takže toho se určitě nebojte. Takže jdeme na to. Tak a já dneska začínám primerem a tohle je Max Factor Facefinity Primer, který teda jsem ještě neskoušela, takže jsem na něj hodně zvědavá, má SPF 20. A já teda ho nanesu na pleť, protože jak vidíte, tak dneska já teda zrovna musím říct, že jak jsem vysadila antikoncepci a prostě jedno s druhým, tak strašný prostě pupínky, úplně šílený. Ještě samozřejmě to každá známe, že každý měsíc vždycky teda před menstruací prostě naskáčou pupínky, takže takhle to vypadá samozřejmě i u mě teda hrozně dneska. Jinak teda ten primer mi připadá opravdu příjemný, jemný a takový hydratační a samozřejmě v tom asi určitě i nějaký silikon na první dojem. Jako make-up dneska použiju Whipped Cream Foundation v odstínu 50 Natural od teda firmy taky Max Factor, já mám takhle vzoreček. A jsem na tenhle ten našlehaný make-up strašně zvědavá, připomíná mi hodně takový ten pěnový make-up, který už Max Factor měl. A určitě bude lepší jako na pleť, která třeba má rozšířený pory a tak, protože většinou tyhle ty našlehaný make-upy ty pory zamaskují. Vidíte, že ten make-up malinko je na mě tmavší, ale to tyhle ty pěnový dělají a pak se to určitě rozetře dobře. No a já na to rozetření se vezmu M51, tenhle ten flat top, a pořádně zapracuju do pleti. Tak vidíte na první pohled, že to krytí jako není jak excelentní teda, že opravdu ty pupínky jsou pořád vidět, takže určitě budu potřebovat korektor, ale jinak teda ten make-up je na pleti velice příjemný a docela pěkně bych řekla, že sjednotí. Tak jako korektor já dneska použiju Catrice Camouflage Cream v odstínu 010 Ivory a tenhle ten Camouflage Cream je na mě trošičku jako žlutější, ale protože i ten make-up je o malinko tmavší, tak si myslím, že to nebude vadit. A já teda nanesu na kruhy pod očima, nezapomeňte na tenhle ten vnitřní koutek. No a pak samozřejmě tady na ty pupínky, které se mi mrchy udělaly. Obličej máme hotové, takže já dneska vezmu podpudr, tohle je zase od NYC, a zapudruju celé tohle dílo, protože dneska opravdu, jak tu pleť mám takovou masnější, překvapivě, tak tu T-zónu určitě a taky teda korektor je potřeba trošičku zapudrovat, aby se vám to neslejvalo vlastně do čárek.
Tak já myslím, že make-up je dobrý a já si dneska dovyplním trošičku obočí. A to se vezmu tuhle tušku od firmy Uma, která má takhle kartáček a super je, že je šedivá. To se málo kdy vidí, šedivá teda tuška na obočí a já teda musím říct, že já mám hodně jako popelavej odstín jak vlasů, tak obočí, takže taková šedohnědá a šedá mi sedí o dost víc než právě třeba hnědá taková s teplým podtónem a dorezava. Takže já jenom takhle krátkejma pohybama dovyplním to obočí a potom ho rozčišu kartáčkem. Konturování tváře a tvářenky, tak já dneska použiju novinku od Sleeku a tohle je Bronze Block v odstínu 100 Light. A je to teda takovejhle blok, kde máte hnědý odstíny, růžový odstín, takže já tady těmahle světlejšíma vykonturuju tvář a tohle dám místo tvářenky. Použiju na to samozřejmě tenhle ten štětec, který jsem předtím používala na pudr a normálně nanesu, opouknu a trošičku takhle nanesu pod lícní kosti a na bradu a na čelisti. Takže už jenom díky tomu bronzeru vypadá obličej víc plasticky a já si teda teďko vemu, jak jsem říkala, tuhle tu růžovou, tu si nanesu na skosený štětec na tvářenku, tohle to je M54 a nanesu na jablíčka, abych teda dodala tvářím trošičku barvy, protože tu potřebuju, tu potřebujeme každý ještě, než se opálíme. Teď už se teda vrháme na oči a já dneska jako bázi, protože oči budou třpitivý, tak použiju od Urban Decay tuhletu bázi Sin. Je to teda Urban Decay Primer Potion a tu klasicky je to taková šampaň barva, nanesu na celý víčko a maličko i na spodní linku. Moje dnešní líčení bude ve zlatavých tónech a budu mít vlastně zlatý celý oční líčko a v záhybu bude potom taková šedohnědá barva. A já na tohle líčení použiju paletku In The Buff, což je teda taková, dalo by se říct, obdoba Naked paletky. Paletka je kovová a zároveň teda tenhle tutoriál může být takovou mini recenzí na tuhle paletku. Paletka má teda, jak jsem říkala, krásně kovovej obal. Bohužel teda tohleto víko trošičku se posouvá, ale myslím si, že to není nic, jako co by bylo nějak extra hodně na závadu. No a tady už vidíte ty krásné odstíny. A já teda dneska použiju tenhle ten odstín na celé víčko a tenhle ten použiju do ohybu, do záhybu, jo? Takže tenhle ten na celé víčko a tenhle ten do záhybu a tenhle potom použiju na rozblendění. Takže já jsem teďko na celé víčko nanesla krásný takový zlatobronzový odstín, který se jmenuje Camel a je to teda tady ten a musím říct, že zrovna tenhle ten odstín je krásně pigmentovaný a máslovitý, jak vidíte. Já si vám nějaký takovýhle širší štětec a tímhle štětcem nanesu vlastně na celé pohyblivé líčko. Teďko si vezměte nějaký blendící štětec, což je štětec teda s dalšími ohebnými štětinami a já si vezmu tenhle ten hnědý odstín a je to taková až jakoby hnědošedá, by se dalo říct, a je to matná barva a mám takový pocit, že se jmenuje čoklit. A je to teda taky velice hezký odstín, který je matný a je taky skvěle pigmentovaný. Já teda musím říct, že takhle celkově, když se na tu paletku podíváte, tak opravdu i ten obal, sice takhle tohle se pohybuje a tohle je takový jakoby měkčí, až jako, mně to připadá jako z takových těch, jako polystyrén trošičku. Ale ty stíny a odstíny jsou moc hezky pigmentovaný, ta černá je krásně pigmentovaná, všechny ty se třpitkama nebo se šimerem jsou pigmentovaný nádherně. Kromě tady toho prvního, který je teda pigmentovaný o něco hůř, ten je takový opravdu spíš jako na to rozblendění potom, ale jinak teda, a ten je matný, jsou tady jediný dva matný odstíny a to jsou teda tyhle ty dva. Tak já nanáším odstín čoklit vlastně na kost pod obočím a pořádně ji rozmazávám směrem k obočí a směrem ven. A tadyhle v tom vnějším koutku to vůbec nedotahuju k sobě, ale jenom takhle jezdím po té kosti, která teda vězne, která je pod obočím a jenom to takhle rozmazávám. Teď si vezmu zkosený štětec na rozjasňováč a už zmíněný méně pigmentovaný odstín, to je tenhle ten a jmenuje se Buff. Tak teď ho vidíte a tím už teda jenom potom úplně vlastně rozzářím, by se dalo říct, takhle vlastně tou oblast pod očima a ještě trošičku rozmažu teda ten odstín čoklit a spojím je do sebe. Odstín čoklit použiju i na spodní linku
a spodní linku hodně rozmažu do ztracená a vlastně úplně na celou spodní linku, ale ne úplně do vnitřního koutku, nanesu právě tenhle ten ostín čokly. Mimochodem teda nanáším tuškovým štětcem, který má takovou špičku trochu a tím se to perfektně rozmazává i nanáší. A musím říct, že teda paletka je sice super, ale ty stíny jsou trošičku prášivější. Se nám venku nějak zatahuje. Tak co se týká vnitřního koutku, tak ten já prozářím touhle tuškou od Milani Shadow Eyes. A tohle se jmenuje Golden Bronze a je to úplně nádherná třpitivá barva. A touhletou tuškou já vlastně prozářím vnitřní koutek oka. Já teda mám moc ráda použití těchto tužek právě místo báze pod oční stíny nebo na prozáření vnitřního koutku, protože úplně perfektně drží. Jestli chcete pohled ještě trošičku prohloubit, tak si vezměte nějakou tmavě hnědou, tohle je ostín Thunder. A můžete ji nanést ještě potom tadyhle do banánku a do vnějšího Včka a trošičku i na vnější část spodní linky. Takže jenom trošičku tmavě hnědé do vnější části oka a nanáším precizním tuškovým štětcem a malinko rozmažu. Venku se nám teda hrozně zatáhlo, tak já doufám, že to pořádně vidíte. No a celé líčení očí já už doladím jenom gelovou linkou, tohle jsou gelové linky Uma a jsou v barvě brown, což je taková hodně tmavě hnědá. A já musím říct, že už jsem je teda jednou zkoušela a vypadají super. Mimochodem tyhle gelovky od Umy mají super konzistenci, protože jsou takový, že nejsou úplně jako měkký, ale hezky se nanesou na štěteček, jsou docela pěkně pigmentovaný, jak vidíte. Takže stačí jeden tah. A co se týče těch linek, tak já začínám někde v jedné třetině oka směrem od vnitřního koutku, to potom dokreslím a jedu ven. Ocela se teda dneska trošku protáhnu a taky malinko spojím s linkou spodní. Tak tady už vidíte stíny a linky a jestli chcete, tak samozřejmě můžete přidat i umělé řasy. Docela často se mě ptáte na to, proč je nosím, že nosím docela často a já mám ráda dramatické řasy, takže já dneska přidám tyhle ty Ardell 110 z Ardell Lash Grip. Co se týče lepení řas, tak docela často se mě ptáte, jestli se dají řasy nalepit opakovaně, tak samozřejmě dají a takhle nějak zhruba vypadá správné množství lepidla na řasách, to je takový, aby vám ty řasy neklouzaly, když je lepíte na víčko a ani aby se vám neodlepovaly potom. Já teda řasy nejradši lepím tak, že se vezmu do ukazováčku a palce, zavřu oko a normálně takhle krásně nasedím na oko. Mezitím, co mi zasychají řasy, tak já ráda dělám rty. A rty budou dneska do fialova. Já si teda vezmu tuhle tušku na rty od Flormaru. A tohle je teda číslo 218 a je to taková tmavší fialová, protože i rty budou fialový. No a normálně obkroužím teda celý rty. Vyplním tohle těnkou Macaron Lips od NYXu a tohle to je barva, která se jmenuje Violet a asi pravděpodobně jste se tu barvy lekli. Je to teda krásně krémová rtěnka, na té kameře vypadá až modře, ale je to teda taková hodně studená fialová. Každopádně, jestli jste na tyhle ty zářivý barvy zajímavý, jako je třeba modrá nebo fialová, tak pozor na zuby, protože všechny teda ty zuby dost jako zežlutujou. Tak je opravdu teda zářivá barva, ale ona ve skutečnosti opravdu není tak modrá jako na té kameře. A vidíte, že je blbý, že se sama zasouvá takhle zpátky, že ty rtěnky dvě tady z těch tří mi nedrží prostě vysunutý a takhle pomalu zalejtají zpátky, což je docela škoda. Tak a úplně poslední věcí, kterou potřebujeme samozřejmě udělat, tak je řasenka. A já dneska použiju řasenku od Max Factor Clumdify Extension False Lash Effect, která teda vypadá takhle. Má krásný obal, zlatofialovej a já vám ještě teďko ukážu kartáček a bude to moje první zkušenost s touhle s tou řasenkou a musím říct, že kartáček vypadá velice slibně, že je teda takhle zahnutý, což by mě mohlo vyhovovat a má silikonový štětiny. Já teďko pročešu řasy a já jsem teda musela teďko použít umělý světlo, takže možná ty barvy trošičku jinak vypadají než předtím, ale tam se tak strašně zatáhlo, že to prostě jinak nešlo. Jinak teda řasenka na
první dojem, vypadá opravdu hezky, vypadá, že neslepuje a že moc hezky rozčesává. A co teda taky musím říct na první dojem je to, že ta řasenka nejenže teda neslepuje a hezky rozčesává, ale hlavně viditelně ty řasy i natáčí směrem nahoru, což tyhle ty zahnutý kartáčky dělají. A já si myslím, že teda pro mě bude úplně super, já mám Max Factor řasenky moc ráda. Tak a tady už vidíte celý líčení a teda já to, jak to vidím na tom monitoru, tak ta rtěnka vypadá strašně mrtvolně, úplně modře, ale opravdu ve skutečnosti vůbec tolik modrá není a k tomu líčení to krásně ladí. Takže já vůbec nevím, jak to bude vypadat na té kameře. Každopádně samozřejmě můžete použít nějakou nude rtěnku, pokud by se vám něco takhle výrazného nelíbilo. A samozřejmě pro ty z vás, na který je teda fialová rtěnka moc, protože je opravdu hodně výrazná, tak bych tohle líčení zkusila s nude rty a tohle je úplně nádherná nová barva od Astoru, která se jmenuje 602 Soft Caramel. Takhle vám to ukážu, tak teďko to vidíte. A je to nádherná přirozená barva z té nový řady rtěnek, která je teď momentálně už v DM drogeriích dostupná, takže určitě se na ní mrkněte. Já mám teď jako trošičku obarvený rty, ale... Takže tady vidíte to stejné líčení, akorát že s nude rtěnkou, což pro mě je asi volba, do které bych já šla. Ale myslím si, že to bylo hezký i s tou fialovou, která, jak říkám, nevím, jak bude vypadat na kameře. Já vám děkuju za pozornost a těším se u dalšího tutoriálu. Ahoj!